Dobré ráno a vítejte v Singapuru. My jsme sem doletěli z Kuala Lumpur, teď jsme se dostali metrem z letiště na naší zastávku k hotelu. Náš hotel je tamhle ta žlutá budova za náma. A my teďka máme asi hodinu, hodinu a půl, než nás ubytujou. Jsme v našem prvním Hawkers Food Centru a objednali jsme si tamhle jiřecí biryány, takže já jdu do indického stylu a mamka si dává tady tu vajíčkovou masku. Přišlo první jídlo. Ještě nějakou máš? První jídlo v Singapuru. Dále si objednala mamka. Tohle jídlo nás vyšlo na 13 singapurských dolarů. My se teďka tady jdeme projít pár ulic a pak se budeme snad konečně ubytovat. Počítejte s tím, že Singapur je jedna z nejdražších zemí na světě, takže pokud sem pojedete třeba z Thajska nebo z Kambodži jako my, tak ten rozdíl je úplně markantní, ale jsou tady právě místa, jako jsou tady ty hawker centra na jídlo, které jsou levnější než všude jinde, protože tyhle ty jsou známy hlavně místníma. Pár turistických jich je sice ve městě, ale místní chodí do takových míst se najíst za levno, takže tam vám doporučuji si zajít. Ale i přesto, že to je tak drahý, tak o Singapuru se říká, že je to nejbezpečnější země na celém světě. Informace, která by se vám mohla hodit, pokud budete v Singapuru, když překročíte přechod a na semaforu svítí červená barva, tak můžete dostat až 100 singapurských dolarů pokutu. To vypadá, že se jedeme konečně ubytovat. Jo. Mimochodem náš hotel, Fragrance Hotel, byl jeden z nejlevnějších tady v té oblasti, co jsme. A jsme asi 3 zastávky od centra města. Tak, jsme tady. Tak a tohle je náš pokoj. Tady bude mamka, tady bude s Verčou. A Verči rodiče mají pokoj vedle do lůžák. Tady máme takhle koupelnu. Tady takhle stolek s fénem, se vším a výhled na města. Tak, my jsme na hotelu úplně odpadli, my jsme tam všichni usnuli asi na necelý 2 hodiny. Teďko už jsme tady zpátky u metra, kde jsme vystoupili, kdy jsme přijeli z letiště a jdeme se podívat do města. Co se týče metra, tak my jsme si koupili 3denní turistickou jízdenku, takže máme neomezený jízdy na 3 dny za 30 singapurských dolarů. Potom si můžete koupit jednodenní za 10 anebo 2denní za 20. My se blížíme tam takhle dozadu. Marina Bay Sands. Mimochodem Singapur byl odjakživa jedním z největších přístavů na světě. V minulosti vlastně Singapur byl kolonizovaný Velkou Británií, protože představoval ohromný bohatství, zejména ve své poloze, už jenom kvůli tomu, že to byl i tehdy ohromný přístav. A vlastně díky tomu dneska tady všichni mluví tak super angličtinou, jak to tady mluví. Je to tady úplně upřímně, je to tady jako v Británii. Všichni tady mluví úplně perfektně angličtinou, jestli se tady vlevo, všechno je tady napsané čínsky a anglicky. My jsme právě dorazili na Waterfront a to je jedno z nejnavštěvenějších míst celým Singapuru. A právě tady můžete vidět úplně všechno. Marina Bay Sands, což je ten hotel, ohromný nejznámější s tím bazénem na střeše. Se půjdeme teďka podívat tamhle k té soše, což je Medlion. A potom přemýšlím, že půjdeme tamhle nahoru na vyhlídku na Marina Bay Sands. Postavit tamhle ten hotel před náma, Marina Bay Sands, to stálo 5,5 miliardy amerických dolarů a tam úplně nahoře, tam je ten světoznámý 150-metrový bazén. Tady je nejznámější socha ve městě, tohle je Merlion, když se na to podíváte, tak je to napůl ryba dole a nahoře je kole. A tady odsud je vidět úplně celý panoráma města. Takhle, tamhle takhle na té silnici, tady se jezdí Formule 1. Takže teďka tady máme všude výzdobu. Tak
My uvidíme, jestli budeme stíhat ještě v Hlídku dneska, když tak bychom tam šli v jiný den, ale každopádně se tady obejdeme kolem dokola celý waterfront a budeme trávit dneska den už jenom tady a budeme čekat na to, až se setmí a jestli to město celý rozsvítí. To je taková nádhera. Já od té doby, co jsme se přiletěli, tak já to porovnávám celý s Kuala Lumpur, tak tady je čisto, je tady ale zase dráž a co se týče jakoby těch budov, a tak je to hodně podobný. Ale myslím si, že Singapur se mi líbí trochu víc. Ale zase na druhou stranu v Kuala Lumpur mě chybí ten bazén. Já bych strašně rád chtěl tamhle do toho bazénu nahoře, ale zase to je pouze pro hotelový hosty, takže bohužel. Za tu dobu, co jsme tady, tak jsme zjistili, že Singapur je ohromně oblíbený turistický místo. Protože tady je spousta turistů, všude se tady fotí ohromné skupiny lidí a my se snažíme vždycky popojit, ale vždycky nás doženou. Tady ta tribuna před náma, ta slouží k velký ceně Singapuru, jezdí se tady Formule 1 a tady ta silnice takhle tady dole, tak to je ta dráha, po které se to jezdí. Takhle přímo v centru města. Tak my vrážíme dál. My se teďka jdeme podívat dovnitř do Marina Bay Sands, protože tam je ohromný obchodní dům, tak to jdeme všechno prozkoumat. Mimochodem Gardens by the Bay, ty známý stromy takový, ty jsou tamhle a tam jdeme zítra na celý den. Tak to je nádhera. To je úžasné tohle. Jsme uvnitř Marina Bay Sands a tady dole pod náma normálně děti běhají po takový podlaze, která je udělaná, je to taková digitální podlaha 3Dčková a jsou tam ryby, které se jakoby hejbou nebo reagují na pohyb těch dětí, které běhají po té tabuli. To je nádherný. My jsme se přišli podívat na místní food court. A takovýhle jídlo nás tady vyšlo sice na $13, ale je to tradiční pro Singapur. Takže máme něco samý. A to je s kuketem a bylo super. To jsem vybrala já! Tak dobrou chuť! Dobrou chuť! Jdem na to! Tohle je zatím nejlepší jídlo, který jsem měla tady na celý dovolený. Fakt mi to chutná. Super ochucený. Jídlo tady je úplně úžasný, ale já jsem úplně narvaný. Mamka si tady objednala zmrzlinu. Jole! Můžeš si vybrat ovoce, to navrh všechno, tak jsem zvědavá. Děkuju. My jsme teďka dojedli jídlo, ale bohužel venku začal strašný slejvák, takže zde projdeme Marina Bay Sands a uvidíme, co budeme dělat dál, protože já si myslím, že to dopadne tak, že nejspíš pojedeme asi na hotel, tak uvidíme a zítra budeme pokračovat v poznávání Singapuru.
nejlepší světelná show, kterou jsem v životě viděl. Žádná Dubaj, žádná Barcelona, ono už teda neprší tolik, ale pořád prší. My se tady pak ještě doprojdeme. Teďka počkáme 3/4 hodiny na další show, protože tady mají nejoriginálnější způsob, jak vám říct, kde je další show. Ty výhledy tady na to město jsou tak nádherný. Tady ten finanční distrikt, nebo co to je přede mnou, to je úplně úžasný. Hele, ten nádherný výhled. Celý Singapur jako na dlaní. My se jdeme podívat na druhou show, na fontány a na laserovou show, tak jsme zvědaví. S nebou jiný písničky. Co budeme dělat potom? A potom jdeme tady na metro a jedeme, protože mě tak bolí levý koleno dneska, že už se to nedá. Já jsem tak unavená. A zítra máme nabitý den, jelikož to tady je tak nádherný a chci vidět všechno. Thank you.
tohle byl náš. Hele. My nebudeme čekat na další show v 10 hodin, ale vyrážíme na metro a jedeme zpátky na hotel a zítra vám ukážeme zbytek města. Takže do té doby zatím čau. Jo.